Pláž je jedním z nejlepších míst k relaxaci a odpočinku. Co může být pro letní zábavu krásnější než chladné moře, horký písek a mírné slunce? Proto je těžké si představit, že na takovém místě může číhat nebezpečí. Ale je to tak. Žraloci, kteří stále častěji plavou blízko u břehu, dovedně maskovaní krokodýly a miniaturní jedovaté medúzy, které jsou v čisté vodě téměř k nerozeznání, to je jen neúplný výčet nebezpečí, které na vás při odpočinku na pobřeží mohou číhat. Abychom byli v budoucnu v bezpečí, řekneme vám o nejnebezpečnějších plážích světa. Pláž Cipolite, Mexiko. Jednu z nejkrásnějších a zároveň nejnebezpečnějších pláží planety najdeme v Mexiku. Doslova lze název pláže přeložit z mexického jazyka jako břeh mrtvých. Tato na první pohled atraktivní pláž je neuvěřitelně nebezpečná kvůli silným spodním proudům. Neporadí si s nimi ani zkušení plavci. Nejsilnější vliv proudů je patrný v létě, nicméně pláž Cipolite ani v tuto dobu nezeje prázdnotou. Řadu let na pláži každoročně umírají lidé a ani zkušení záchranáři nedokážou zabránit tragédiím. Všude na pláži jsou vidět cedule oznamující zákaz koupání, ale mnoho návštěvníků je ignoruje. Pokud nejdete do vody, pak Cipolite může být docela bezpečným a příjemným místem odpočinku. Na tomto úseku pobřeží žije mnoho pelikánů, které můžete pozorovat celé hodiny. Pláž je také ideální pro pěší turistiku. Copacabana, Brazílie. Legendární 4 kilometry dlouhá pláž se nachází v brazilském městě Rio de Janeiro. Vede po ní neuvěřitelně krásná promenáda s mnoha restauracemi, obchůdky a samotná pláž se pyšní teplou vodou, příjemným pískem a výborným klimatem. Navíc se zde nevyskytují žádná divoká zvířata. Ve vodě nenarazíte ani na jedovaté medúzy a zubaté žraloky. Přesto je pláž trvale řazena mezi nejnebezpečnější na světě. Proč? Faktem je, že na této pláži je obrovské množství zločinců. Neustále kradou věci turistům. Na pobřeží se denně stávají obětí lupičů desítky lidí. Zločinci obvykle kradou věci lidem, kteří se šli koupat. Často i za bílého dne. Dochází k tomu, že zloději trhají náhrdelníky a řetízky přímo z krku zírajícím turistům. Úřady vynakládají veškeré úsilí, aby reputaci pláže napravili, ale stále je považována za jednu z nejzločinnějších a nejnebezpečnějších. Pokud se vydáte do Brazílie a rozhodnete se jít na tuto pláž, neberte si sebou žádné cennosti. Ti, kteří odpočívají na pláži sami, jsou silně odrazováni od toho, aby na pobřeží nechávali bez dozoru své osobní věci. Mohou být snadno odcizeny. Plášť São Paulo. Zvláštní pozornost by měla být věnována plážím São Paulo. Toto brazilské město se nemůže chlubit ideálními plážemi. Pravda, pokud Copacabáně nestačí sebrat si sebou drahé a cenné věci, tak na plážích São Paulo je potřeba do vody chodit velmi opatrně. Nebo je lepší to nedělat vůbec, protože hlavním nebezpečím pro rekreanty jsou piraně. Tito zubatí dravci nežijí jen ve sladkovodní Amazonii. V období povodní je lze nalézt i v moři, kde mohou napadnout lidi. Jednou z prvních tragických sezon pro São Paulo byl rok 2002, kdy bylo jen na pláži zaznamenáno 38 případů útoků piraní. Rok od roku se počet incidentů jen zvyšuje. Například v roce 2009 bylo útoky piraní zasaženo už 74 lidí. Naštěstí do dnešního dne nebyla zaznamenána jediná smrt spojená s útoky piraní. Ale kousnutí také není příjemné. Tyto ryby mohou způsobit vážné zranění, takže je lepší se pláži São Paulo vyhnout. Piraně jsou děsivé ryby, ale stále nejsou tak nebezpečné, jak si mnozí lidé myslí. To se bohužel nedá říci o žralocích, kteří často plavou u pobřeží některých pláží. Podívejte se a dále uvidíte africkou pláž s nejdivočejšími žraloky,
Dozvíte se o pláži, která je zamořena radiací silnější než Černobyl, a také uvidíte rajské pláže, které jsou považovány za nejnebezpečnější na celé planetě. Pláž Fishhawk. Pokud jedete do jižní Afriky a rozhodnete se plavat v oceánu, pak vynechejte Fishhawk Beach v Kapském městě. Raději si vyberte něco klidnějšího, protože tato pláž je považována za jednu z nejnebezpečnějších nejen v jižní Africe, ale na celém světě. Důvod je jednoduchý. Fishhawk je jedním ze světových lídrů v počtu žraloků útočících na lidi. Pobřeží Kapského města lze nazvat oblíbeným stanovištěm žraloků a vyniká především na pláži Fishhawk. Na této pláži můžete na žraloky narazit i v mělké vodě u břehu. Co do počtu smrtelných útoků, je tato pláž lídrem nejen v národním, ale celosvětovém měřítku. Jen v roce 2010 došlo k 21 útokům, z nich 6 skončilo tragicky. Je to strašidelné, ale podle vědců budou žraloci v příštích letech ještě zuřivější a budou útočit na turisty ještě aktivněji. K ochraně koupajících se jsou neustále instalovány speciální sítě, ale ani ty vám neumožňují plně se chránit před žraloky. Obecně to není nejlepší místo k pobytu. Marshallovy ostrovy nacházejí se mezi nekonečnými vodami Tichého oceánu a lze je nazvat skutečným rájem. Mezi milovníky relaxace na exotických místech jsou velmi oblíbené, ale ne všechna tato místa jsou bezpečná. Pláže na atolu Bikini, který je součástí ostrovů, jsou velmi malebné, ale extrémně nebezpečné a nejde o divoká zvířata, žraloky nebo nebezpečné spodní proudy. Faktem je, že za 12 let zde bylo provedeno 67 jaderných testů. V letech 46 až 58 testovali Spojené státy své atomové bomby na území atolu. Podle vědců je úroveň radiace na některých plážích 1000x vyšší než úroveň radiace v Černobylu a Pripyati. Ani návštěva samotného atolu není bezpečná. Pokud se turisté rozhodnou plavat, pít vodu nebo sníst pár plodů rostoucích na stromech, vystaví se velkému riziku. Navzdory tomu nyní žije na území atolu Bikini asi 10 lidí a turisté jej pravidelně navštěvují. Pláže Oahu. Havajský ostrov Oahu lze bezpečně nazvat svatyní pro surfaře. Každoročně sem přijíždí obrovské množství turistů, kteří chtějí surfovat na vodě. Všechno by to bylo v pořádku, ale pláže Oahu jsou extrémně nebezpečné. Ano, dá se tu chytit skvělá vlna, ale stejná vlna může zabít surfaře nebo obyčejného plavce. Nezapomeňte na spodní proudy, které se zde pravidelně objevují. Jednu z nejoblíbenějších pláží pro surfaře je Ehukai Beach Park. V období jaro-léto je relativně bezpečná a vhodná pro sportovní trénink začátečníků. Ale návštěva pláže v období podzim-zima je silně nebezpečná kvůli silným vlnám. Nedaleko se nachází další nebezpečná pláž, Pipeline Beach, která svými mohutnými vlnami láká i surfaře. Ne každý se s nimi dokáže vyrovnat. Situaci navíc výrazně komplikují mělké útesy, o které se můžete zranit. Mnozí považují tuto pláž za nejnebezpečnější na světě. Výška vlny na tomto úseku dosahuje 4 metrů a pokud spadnete na ostré útesy z takové výšky, můžete se jen v nejlepším případě obejít bez extrémně nepříjemných zranění. A to je pro dnešek vše, přátelé. Brzy opět na viděnou.